Hey dude, don't let me down. Honza Nguyen po 3 jde do grindu od Gonzalesi, to byl malý konec jako. A Luan, ten celý profil, to je taky malý konec. Let's go to Paris! Maxim Habanet a nejhustší trik dnešního videa byl switchback kick přes mega rampu od Bova Bernquiste. Hrozně zabil. Počkej. Jsem Petr Novák a nejvíce mi líbilo od Marka Big na tom Danger Banku. Tadeáš Pavlík a nejlepší trik, který se mi líbil z videa, byl asi Rodrigo Teixeira, switch kick backsmino, Tassans, nahoře. To přišlo jako nejlepší věc. Mám tě rád, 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 mám tě rád. Jsem Martin Hrouda a v tomhletom videu nebyl nejlepší trik, celé to video bylo prostě o tom, že to bylo nejlepší. A tohleto kuka miluju. Martin Duso, switch farm, ne, jak se jmenuje? Ben Norbert, backbar, switch, plan, snowback. To se mi líbí. Vždycky vymýšlíš píčovinu. Takže Marek a nejvíce mi líbilo Extremely Sorry na tom. Ty se vždycky myslíš jako píčovinu, já jsem třeba říct switch flip, hele, switch flip grind, Bernquist, switch flip grind. To bylo nejlepší. To je fakt dobrý. Jsem Adam a mně se nejvíc líbí Novar Willow. Já jsem Nikolas a trik, který se mi líbil, nevím, mně se líbil celý profil Apple. Ten má prostě nejlepší pár, všechny triky, co dělá si. Už točíš? Ondřej Trávníček, alias Hank. A mně se nejvíc líbil z toho skateboardového videa Flip, skateboardový trik volí 50-50 od Jeffa Rowleyho. To bylo velmi pěkné. Ahoj, já jsem Jení. Jsem v záběru, prosím tě. Já jsem Jení a asi nejvíc se mi líbil Bobík. A asi z Bobíka se mi nejvíc líbilo třeba 540 bez grebu. Ahoj, mami. Já nechci mluvit, jsem Pašík a největší vražda byla od Teixeiry, switch kick backsmino v Barceloně na té vysoké hlavičce, na tom vyšším schodě, zdravím. To se jako přideláš a trik, který se mně nejvíc líbil, celkově se mně nejvíc líbil Teixeira, switch hunter backtail, protože switch hunter dělám taky, ale do backtaila asi nikdy. Takže switch hunter backtail u mě navždy jezdí Teixeira. Bude asi tak všechno, party. Mirek Kvapil a nejvíc se mi líbil Bob Bernquist, si ten backside 2.7 do toho šíleného rádiusu. Já chci změnit svoji výpověď. Bylo to, nolí, bigger spin, tý rampy je tam v té poušti, ten je Apple. Čau, já se jmenuji Roman Špaček a nejvíce mi líbil Lance Mountain a jeho frontside invert přes zábradlí dolů do bazénu. Neřeknu. Nic. Když to říkal. A video jsem viděl. A líbil se mi. Já jsem se spánočky. Vím, že to byl Marek Epliat, ale já jsem to moc nevnímal to video. Ale pamatuju si, jak jeden fekál vár do bangu. Jsem to nalepil nejdřív jakovi nohy. Nalepil. A to mě bavilo. To je někdo. Jak jsem se probudil, ale vedle mě var. Netoč mě. To zrcadlo všička. Nolí flip nose blend, do toho bang, taky flip, blend, do normy, od Davida Gonzálese. To se mi líbilo nejvíc. Debil. Počkej, jméno? Chceš slyšet? Tak počkej. Jmenuji se Námořník Jerry. To je moje jméno. Dík, strašně dík. Ne, nejlepší je začátek. Nejlepší část toho videa je začátek. I song, i člověk, který tam skateuje, i triky, všechno. Na začátku je to prostě nejlepší. A Apple má dobrý profil. Bob? Jaký tam má Bob profil? Nejlepší. Lance Mountain, nejlepší profil. Já nevím, všichni tam mají nejlepší profil. Co ti mám říct? Když mají všichni nejlepší profil, tak mají všichni nejlepší profil.
Všichni chlastají totiž Sailora.